Tak zase vítejte a zase na utajované základně. Zatímco budeme počítat data vektorů lodí vesmírných lidí, seznámíme se s dalším mikropočítačem, tentokrát Enterprise 128, jak praví reklamní slogan na krabici, with obsolescence built out. Znamená to, že počítač byl navržen s ohledem na budoucnost, rozšiřitelný tak, aby nebyl zastaralý už v okamžiku vzniku, jako ostatní počítače. Jak se to povedlo? V podstatě se to nepovedlo. Počítač byl založen na procesoru Z80 s velmi propracovaným zvukovým a hudebním čipem, rozšiřitelný až na 4 MB paměti, základu 64 KB anebo v případě Enterprise 128 120 KB RAM. Provázen byl masivní reklamní kampaní, která kromě technických vlastností zdůrazňovala i vizuální stránku počítače. Ovšem vzhledem k tomu, že během přípravy počítač několikrát změnil jméno, zafixovali si potenciální uživatelé místo jména značky počítače spíš jeho dobré parametry a netypický vzhled, kterého se potom chytila konkurence. Všimněte si, že podobné pestrobarevné klávesy, zelené shifty, šedivé krabici používá poměrně nestydatě Amstrad CPC, který ve své britské verzi je takto jako Enterprise zbarven a počítá s tím, že potenciální uživatel si vybaví vizuální stránku Enterprise a koupí si CPC. Operační systém počítače Exos má být expandabilní operační systém a jeho diskové rozšíření se nazývá XDOS. Počítač je postaven tak, aby byl poměrně levný, umělohmotné klávesy, místo kurzorových kláves a parní joystick, který svádí k hraní her, a zřejmě na to budete používat poměrně často a zapomenete, že k Enterprise je možné připojit i externí joysticky. Konektory na zadní straně počítače jsou většinou přímé, vedené přímo na desku. Nelze se tedy než nedivit, že vydala Enterprise redukce z přímého konektoru na standardní Atari joystickový konektor, které, když se podíváte, v počítači ne úplně dobře drží. Čím to? No je to tím, že redukce není určená k tomu, aby z Enterprise konektoru udělala standardní joystickový konektor. A naopak, ze standardního joysticku s 9 kolíkovým konektorem Canon snadno uděláte Enterprise joystick, který snadno zasunete do počítače právě pomocí zmíněné redukce. Dále má počítač vyvedeno RS-232, které slouží zároveň k síťování. Pak jsou tu standardní konektory na monitor, na kazeťák, včetně dálkového ovládání, UHF výstup na televizi, chladič stabilizátoru, resetovací tlačítko a z boku otvor pro kartridže a z druhého boku rozšiřovací konektor, který je opět přímý. Například diskový řadič. Zkusíme ho zasunout do rozšiřovacího konektoru a vidíme, že to nejde. Jednak nám tady nepasuje samec na samce, nepasuje nám ani interface do otvoru. A nesouhlasí nám tudíž ani počet pinů. Jak si poradíme? U Enterprise to vyřešili jednoduše. K počítači totiž patří takováhle redukce, do které teprve se periferie jako diskový řadič zasouvají. Takhle to má být.
proč to dělat jednoduše, když to jde složitě? V počítači není zabudován žádný programovací jazyk, ale textový editor, ve kterém si můžete editovat texty ve 40 nebo 80 znacích na řádek. Nevýhoda je ta, že při přepnutí režimu přijdete o editovaný text. Programovací jazyk se zasouvá v cartridge. Teď sledujeme Enterprise po zapnutí. Všimněte si, že žádná cartridge není vložena. A ocitáme se v textovém editoru teď v režimu 40 znaků na řádek. Teď zkusíme přepnout do 80 znaků na řádek. Klávesou F5. A jsme v režimu 80 znaků na řádek. Editovaný text nám zmizel. Text si pochopitelně můžeme vytisknout, uložit nebo načíst z kazety. Můžeme si vyvolat dokonce i nápovědu. A při přepnutí zpět na 40 znaků na řádek, co se stane? Opět se nám smazal text. Vložíme si teď nějakou cartridge s programovacím jazykem. Cartridge jsme vložili. Počítač zapnuli, po testu paměti se objeví úvodní obrazovka. Po stisku klávesy by se měl aktivovat programovací jazyk. Vidíme, že se aktivoval Force. Tohle je jeho slovník, vidíte, že toho umí poměrně hodně. Tohle všechno je seznam příkazů, které ES Force pro počítač Enterprise umí. Vůbec to není krátký seznam. Díváme se teď na ES Basic, což je ten hlavní programovací jazyk, který budeme s počítačem Enterprise používat. Vidíme test paměti, testuje jednotlivé banky a zjišťuje si velikost instalované paměti. A teď jsme vstoupili do Basicu. Nahráme si teď program, hru z originální kazety, kterou teď vložíme do magnetofonu a spustíme nahrávání klasickým příkazem. Je udělaný. Vidíme, že teď vyhledává a svítí nám zelený čtvereček. Při chycení pilotního tónu uvidíme, že se rozsvítí sousední červený čtvereček a při chycení hlavičky souboru se nám nápis Searching změní na Loading. Příposlech na magnetofonu je vypnutý, protože zvuk se ozývá přímo z reproduktoru instalovaného v počítači. Při nahrávání si všimejte, jak se pohybuje čtvereček. Všimněte si, že programy jsou uloženy v několika různých blocích. Protože nahrávání trvá poměrně dlouho, tak část přeskočíme. A máme nahráno. Slyšíme hudbu a vidíme pestrobarevnou grafiku. No a příště? Příště se podíváme třeba, jak se u Enterprise pracuje s myší.